Hezký den, vážení diváci, já vás vítám u našeho prvního dílu zdravého vaření se šmakounem. Dneska se na šmakouna podíváme z trošku teoretického hlediska a sice na to, jak s ním pracovat v kuchyni. V těch následujících dílech se pak podíváme na to, jak ho připravovat v teplé kuchyni, ve studené, připravíme si obědy a večeře. Já jsem si dneska pozval hosta, je jim pan Jiří Plánička ze společnosti Adler Praha. Já tě u nás, Jirko, vítám. Ahoj, Honzo. A rovnou se tě zeptám, co tedy ten šmakoun je? Tak šmakoun je především česká potravina, která se vyrábí z čistého vaječného bílku a má dvě velké výhody. Ta první je samozřejmě výživová, to znamená, šmakoun neobsahuje žádný tuk, cukr, cholesterol, lepek, má nízkou energetickou hodnotu a hodně bílkoviny. Ale pro tebe jako pro kuchaře má šmakoun ještě jednu výhodu, a sice tu, že se velice dobře zpracovává a také zapracovává do různých receptů. Jakou výhodu pro mě má v jídlech? Šmakoun, pokud ho přidáš do svých pokrmů, tak tě ta jídla odlehčí, protože přidáním šmakouna ubereme v jídle to, co šmakoun nemá. Nemá tuk, nemá cukr a přidáme naopak to, co šmakoun má, a to je bílkovina. Čili šmakoun se hodí pro racionální, odlehčené vaření běžných, normálních, obvyklých jídel. Skvěle. Pojďme se teda podívat, jak šmakoun vypadá, jak se s ním pracuje. Šmakoun je balen v vakuovém balení, to znamená, nejsou potřeba žádné konzervanty. Šmakouna si rozřízneme a vidíme, že při krájení drží hezký tvar, to znamená, je použitelný jak do teplé, tak do studené kuchyně. Můžeme buď na kostičky nebo na nudličky. Tak to je jeden ze způsobů, jak můžeme zpracovat šmakouna. Tím dalším je, že ho můžeme buď strouhat, anebo mlít. Takže to si rovnou můžeme ukázat. Tak, letí jsme viděli a teď si zkusíme šmakouna nastrouhat. Takto upraveného šmakouna můžeme použít například při výrobě pomazánek nebo i v teplé kuchyni při zapékání. Tak to byl šmakoun přírodní aroma, ale proto, aby jsme usnadnili a rozšířili možnosti použití šmakouna v kuchyni, tak jsme vyvinuli šmakouna již ochuceného. Máme v současné době na trhu 3 příchutě. Jedna je houbová s hlívou bustřičnou, pak máme šmakouna Mexiko, který je jemně pikantní s přidanými omega-3 nasycenými mastnými kyselinami, a máme dokonce šmakouna sladkého se sušenými meruňkami, kde jsou beta-karoteny. Tak jsme si pověděli o tom, jak se šmakoun dělí, to znamená krájí, strouhá, mele. A teď nám, Honzo, pověz, jak se šmakoun chová při tepelné úpravě. Jak už si Jirko naznačil, šmakouna můžeme použít i v teplé kuchyni, to znamená například při smažení, kdy v klasickém trojobalu nemění tvar, případně při restování, kdy se nám nerozpadá, nepřilíná na tu pánev, nebo při zapékání, kdy právě i v malých kouscích drží stále svůj tvar, takže ho můžeme použít prakticky všude. Mimo klasického šmakouna ve 4 příchutích tu máme i jiný výrobek, takže co to je? To je také šmakoun, a sice v podobě špaget nebo nudlí. My jsme tento výrobek nazvali štíhlé nudle a je to speciální výrobek, který se hodí pro použití například v klasické italské kuchyni, anebo je výborná jeho úprava na sladko. Tomuto výrobku budeme věnovat náš jeden speciální díl a může se přesvědčit, jak vypadá, když se rozbalí. Štíhlé nudle mají jednu velkou výhodu, a sice tu, že se nevaří, jenom pouze prohřívají. A máme tu ještě další výrobky, to je taky šmakoun? Tak to není šmakoun, to jsou potraviny se šmakounem. Já si neodpustím, abych tady neupozornil na tyto výrobky, které již na trhu jsou. To jsou potraviny se šmakounem, kde jsme my šmakouna přidali do technologie s cílem přidat bílkovinu, snížit tuky anebo cukry a tím ty výrobky zracionálnit neboli odlehčit. Máme tady masné výrobky, konkrétně párky, kde jsme ke kvalitnímu masu šmakouna přidali. Máme tady krém kakao oříškový, kde je k kakao oříškové pastě opět přidaný šmakoun, a máme tady 2 druhy salátů, kam jsme šmakouna přidali. Cílem všech těchto výrobků je zachovat tradiční a obvyklou chuť, při tom, že ty výrobky zkrátka budou racionálnější. Já ti, Jirko, děkuji za účast v našem prvním díle. Já tobě taky, Honzo. A s vámi se budu těšit u dalšího dílu, ve kterém se podíváme na studenou kuchyni. Takže nashledanou.